Jo, Řecko, to je země. Kdo chcete vidět pravou řeckou krásu, nemusíte jezdit do Řecka. Stačí, když si zajdete na koncert kapely Revelation. Jmenuje a proč se jmenuje právě tak? Tak jmenuji se Revelation podle písně Robena Forda, Revelation, a tak to napadlo jednou vlastně holku kytaristy Ludvíka. Tak jsme řekli, proč ne, to je dobrý název, a tak jsme se začali jmenovat. Jakou hrajete hudbu? Jo, tak škatulky, to není naše parketa, myslím si, že se snažíme hrát pop. Dřív jsme začali jako funky popová kapela, takový jako různý, takovýhle různý škatulky jsme si dávali, ale no to nemá jako smysl, ne? Pop. Jakou jste vybrali skladbu do soutěže a proč právě jí? Tak do soutěže jsme vybrali Dream Run a tam asi, že prostě to je opravdu, jak říkal Ivo, vlajková loď, a jsme na to hrozně pyšní, na tu pecku, hrozně se nám líbí, myslím si, že teď v této chvíli je to nejlepší, co hrajeme. Co je pro vás největší lákadlo scén pro vítěze? No, asi ten balík piv. No, lákadla tam jsou, je jich tam hned několik, jo, ale tak asi jasně je to studio, to je největší motivace a určitě festiák Benátská noc. Ahoj, my jsme kapela Revelation a všechny podrobnosti o nás najdete na internetových stránkách www.revelation.cz. Ahoj!